Svobodný vysílač CS uvádí první díl z četby na pokračování trilogie Aleny Vitáskové Solární baroni, organizovaný zločin. Čte Alena Vitásková. Kapitola 4. Zrození solárního barona. Hlavou se tetelil zvědavostí, co mu modrooký plánu řekne podrobně. Byl tak zvědavý, že se musel znovu napít, ještě než se na schůzku vydal. Krásná sklenice Mozr se zlatým okrajem byla určena svojí velikostí na vodu. Běžně si do ní lil whisky, koňak, ale nepohodl ani slivovici. Jen když měl důležité jednání, tak si dával vodku. Byl si jistý, i se zkušeností, že nebude cítit alkoholem, a o tomu dnes šlo. Modrookého zase tolik neznal a chtěl ho mít pod kontrolou. Houpavým krokem se vydal ke Kvídovi, kde měl v plánu Kvída trochu vyspovídat, co ví o minulosti Modrookého. Kvído nikdy nedělal s informacemi problémy, když byl tazatelem hlavou. Blesku rychle otevřel obrovské trezory zafingovaným dřevěným obložením. To dělal jen před pár lidmi a hlavou k ním patřil. A vytáhl opět blesku rychlé informace o Modrookém. Začal mapou styku. Všechny propojené osoby, osoby, se kterými si telefonuje, chodí na oběd či odjíždí na týdenní krátké pobyty do zahraničí. Co dělal, s kým spal, kde bydlel a bydlí, prostě nechutně vše. Hlavou se potřeboval orientovat. Jestli si může být případným spojenectvím jist a jestli spolupráce s Modrookým je bez postranních rizik, zda nemůže být sám ohrožen. Po schůzce s Kvidem a seznámení se s celým spisem si spokojeně mnul ruce. V podbříšku ho to jemně svědilo, jako by čekal na milenku. Byl vzrušen představou, že začíná další velká éra velkých peněz, o kterých Modrooký hovořil. Byl celý červený a nedočkavý, až se vše doví. Ruce se mu začaly třást, věděl, že si musí dát ještě jednu sklenici vodky. A také to udělal. Začal se potit a měl pocit, že má horečku. Byl nedočkavý, jako malé dítě na Ježíška. Peníze ho fascinovaly, vidina velkých peněz ho přímo rajcovala. Do mrdu přišel první. Drobné občerstvení bylo nachystáno na mramorovém stolku, na kterém nikdy nechybělo něco na zub. Ať už to byl kaviár, losos, křepel či vejce, či různé kanapky, jatýrka. Prostě neměl chuť ani na tatarák, kterému jindy neodolal, i když byl po obědě. Zasněně se díval z okna do dvora, který byl upraven hezký, parčík, když ho vyrušilo krátké čau. Otočil se a Modrooký ve značkových džínsách s opaskem stejné značky, bílé košili bez kravaty, s odepnutými dvěma knoflíčky, v polobotkách Tom Ford, s hodinkami pátek Filip, přátelsky přistoupil a objal Hlavouna, jako by již byli kamarádi. Bez dlouhých okolků ho Hlavoun vyzval, aby se posadil, dal si něco k jídlu nebo pití a popsal projekt nekonečných peněz. Modrooký se postavil k tabuli a začal psát a kreslit a u toho vyprávěl svůj plán. Dobře věděl, že k tomu Hlavouna nutně potřebuje a že nemůže před ním nic skrývat. Naopak musí vše do detailu vysvětlit. A začal. Mám důvěryhodné informace, že v Bruselu bude postupně schvalována další legislativa týkající se energetiky. Evidentně to vypadá, že je připravovaná velká změna, která může znamenat nedozírné finanční zisky. Popíši ti několik z nich, které již běží. Je to unbundling, liberalizace trhu s energiemi a další propojení infrastruktury. To vše je zajímavé, ale netolik jako připravované emisní povolenky,
podpora obnovitelných zdrojů, druhotných zdrojů energie. Modrovky popisoval na tabuli všechny běžící a připravované změny v energetice, které nebyly nikterak jasné, jaký mají vlastně cíl. Vše se odehrávalo s heslem pro blaho lidu, pro levnější ceny energií, pro lepší zítřky. No a když se to nepovede, tak se to bude muset vrátit zpět a to bude stát zase několik bilionů. Prostě taková hra, kterou zaplatí spotřebitel. My na tom vyděláme při financování změn, které nemají v této chvíli jasný cíl ani průběžnou kontrolu. Zda jde reforma správným směrem. My, kdo jsme to my? Toto vše se honilo hlavou nový myslí, k čemu ty pitomé změny mají být, vzhledem k tomu, že byl intelektem opravdu jinde než všichni ti malí zlodějičci, tak vždy hledal další velké peníze, které se za takovými změnami schovávají. A přišel na ně během vyprávění Modrookého, který již kreslil asi 7. graf průběhu vývoje energetiky. Škubl sebou při otázce, co na to říkáš? To může být přece zajímavé podnikání, ne? Hlavoun vůbec nevěděl, co bylo před chvíli na tabuli napsáno. Přemýšlel, kdo může takový gigantický kšeft rozbití evropské energetiky financovat, kdo to může chtít a proč. Jeho mozek se vařil v závitech. Jak jeho mysl byla upjata jediné otázce, co zatím vším je? Proč si někdo rozbíjí něco, co bezpečně fungovalo? Proč se vytváří náklady, které zhoršují jeho konkurenceschopnost na světovém trhu? Že by do Bruselu nasadili škůdce? Škůdce, který chce silnou Evropu položit na kolena vlastními zbraněmi, rozbitím trhu, konkurenceschopnosti? Ano, jiné východisko nevidím. Je to strašné, ale na to jsme malí páni a ještě tak trochu zbabělí. To nezměním. Musím se věnovat logicky tomu, co mohu ovlivnit a na čem mohu vydělat. Probudil se jako ze snu, když se Modrooký již po třetí zeptal na to samé. Co na to říkáš? Je to dobré? Ne. Hlavou nevěděl, o čem hovořil a nechtěl vypadat jako pitomec či nezdvořák. Proto moudře pokyvoval hlavou, tvářil se neurčitě a řekl. Poslouchej, je to dost odvážné a má to své mouchy. Vůbec to není jednoduché. Tu větu používal vždy, když nevěděl, o čem je řeč. Celkem mu to procházelo, naopak jej všichni považovali za experta. Víš, nebudu tě zkoušet nějakými hloupými otázkami. Pokračoval, jako by klučinu celou dobu napjatě poslouchal. Bude lepší, když mi to pěkně zopakuješ a dodáš tam i ty podrobnosti, na které jsi možná zapomněl. Modrooký zrudl a v duchu si řekl, že by poznal, že si tam chci zahrát malou domu, je to fakt hlavou. A pustil se do celého výkladu znovu a byl velmi podrobný. To se již hlavou dokázal soustředit a tiše poslouchal a popíjel čaj. To byl vždy důkaz toho, že ho něco zaujalo tak, že se chtěl plně soustředit. Čaj byl toho důkazem. A Modrooký spustil znovu a od začátku. Prostě unbundling, liberalizace, obnovitelné a podporované zdroje emisní povolenky. Chci se věnovat obnovitelným zdrojům. Zde musíme převzít část legislativy z Bruselu a vytvořit podmínky pro podporu rozvoje těchto energetických zdrojů. Z těchto zdrojů máme vyrábět asi 15% elektrické energie, kterou u nás spotřebujeme. Tentokrát již hlavou skákal do řeči a průběžně se ptal, co je to za blbost, vždyť máme přebytky elektřiny, tu vyvážíme, jak můžeme podporovat a to ještě finančně nějaké nové zdroje, to je hovadina. Modrooký se nenechal vyvést z míry a pokračoval ve výkladu dále. Je pravda, že každý stát si může zvolit jakoukoliv cestu, jak tuto výrobu podpořit. Bez peněz by totiž do toho nikdo nešel, protože to je opravdu blbost. Ale my přece musíme plnit nařízení a legislativu Bruselu, nebo ne? A Lišácký se usmál. Vždy, když se takto usmál, tak bylo jasné, že se jedná o velkou věc.
Prostě plníme úkoly. Abychom mohli plnit úkoly, tak musíme nastavit legislativu, zákony, podzákonné normy, vyhlášky a tak dále. Však to znáš z jiných akcí. Hlavou přikývl. Začínalo mu to být jasné, ale nevěděl stále, o jakou sumu se u těchto blbostí může jednat a jak se peníze budou generovat. Přece jen který blbec si koupí dražší elektřinu, když nemusí. Jak v demokratickém státě poručit občanům nebo dokonce firmám, že mají platit za něco, co vůbec nepotřebují. Vždyť elektřiny máme plnou prdel, tak mi neříkej, že nějaký vůl bude kupovat elektřinu vyrobenou z obnovitelného zdroje. Nevydržel to Hlavoun a obořil se na Klučinu. Modrooky se opravdu nenechal vyvést z míry a pokračoval dál, aniž by na otázku odpověděl. Nejdříve musíme dokončit zákon, kde musí být zakotveny základní podmínky. Mezi ně patří, že podpora bude na 30 let, a to beze změny. Nebo s navýšením podpory, to bychom mohli schválit, ne? Dále budou vyjmenovány energetické zdroje, které tuto podporu budou dostávat. Podpora bude nastavena na množství vyrobené elektřiny ročně a budou ji platit všichni povinně. Je to zelená energie. Je? Tak ať neremcají a platí. Nemůžeme to nechat dobrovolně, to by fakt nikdo nechtěl. Takového blbce u nás nenajdeš. Bude to prostě povinná platba. Vždy se držím hesla. Bez koruny není stovka a bez stovky tisícovka. No a když každý uvědomělý občan, to se již oba smáli. Zaplatí ročně několik pár desítek tisíc navíc, tak to bude pár miliard ročně pro náš pohodlný život i přes finanční a ekonomickou krizi. Odhaduji vývar ročně 30 miliard korun. A to po dobu 30 let. A nemusíš hnout ani prstem, prostě to půjde samo. Pochopitelně se musíme zaměřit na zdroje, které využívají slunce a vítr. Slunce a vítr jsou zadarmo. To ostatní necháme hnojářům, smolářům. Rozřechtal se modrooký, který se nahlas smál zřídka kdy. Hlavou si utíral pod z čela. Někomu něco dávat, to ani omylem. Pro korunu by si nechal vrtat koleno, zaplatit za někoho kávu, to pro něj byl zkažený den. A nechávat někomu miliony či miliardy, tak to tedy ne. Nahlas nic neřekl a poslouchal dál. Takže náš hlavní projekt budou solární elektrárny. Správný název je fotovoltaické. Projekt poběží v několika fázích. První fáze je zákon a vyhlášky. Zde musí být vše již na počátku zabetonováno. Laici ani odborníci nebudou vědět, co to fotovoltaika vlastně je. O poslancích ani nemluvím. Zde se musí zabetonovat postup cena, snížení cen. Celou další legislativu bude řídit Míla z ministerstva. Ty se zbláznil, zasáhl Hlavoun, který byl již plně v obraze. Znáš Mílu, má to hodně, ministerstvo je velké, tudíž na delší dobu neuhlídatelné. Navíc je to funkce, ze které může vypadnout jak z kina při těch blbostech, které tlachá, nebo ta jeho auta. Ne, Míla je vhodný na dílčí projekty, ne na dlouhodobou práci. Bude to dělat náš úřad pro ceny. Je zcela nenápadný, nikdo vlastně neví, co tam ta parta dělá. Bude vyrábět ceny, které budou všichni platit nám výrobcům. Prostě to jsou detaily, ale od prvopočátku důležité a nesmíme nechat nic náhodě. Modrooký naslouchal a dodal, že je to lepší řešení. Podívej, fig je sice blbec, ale užitečný. Tak všichni říkali na Bobovi, který můj úřad, jak mu všichni říkali, řídil. Všichni věděli, že zlodějna, kvůli které musel opustit předcházející místo, na ním visí jako gilotina, takže se pro tu práci hloupého, ale všeho schopného úředníka velmi hodil. Prostě poslouchal na slovo. Sám nic nevymyslel, sám neuměl nic udělat.
Byl před důchodem, ačkoliv vypadal mnohem starší, a chtěl si především užít, a to také dělal. Nevynechal žádný večírek, rád cestoval po celém světě, na rautech se neštítil vzít něco sebou na cestu. Jednou byl u takovéto nakládky do připravené kapsy z vnější části saka chycen. Ani se nezarděl a s úsměvem se snažil zavtipkovat. To víte, něco málo na cestu a manželce, aby viděla, jak jsme se tady měli. Jeho charakterové vlastnosti byly všemi zpochybňovány, ale co naplat. Hodil se do mnoha akcí a byl také využíván. Pochopitelně bez svých pomocníků. Všichni měli přezdívku Tři králové, by to moc neuměl. Neuměl práci zadat ani definovat. Celkem se ani ve své práci nevyznal. Za to ti dva byli šíbři. Šíbři na peníze a dokázali také bez mrknutí oka dostat do průseru kohokoliv, když viděli za svými činy peníze do svých kapes a alespoň trochu krytá záda. Nehleděli ani na rizika, která jejich krasojízda přinášela, dokázali dostat do průšvihu i policajty, se kterými rádi spolupracovali. Vždy, když se něco nepovedlo, tak to okomentovali slovy. Ale hošánci, kdo si na vás za tento přešlap dovolí poukázat, tak mu dejte klepeta. A s naprostým klidem odcházeli z takovýchto schůzek. Bylo rozhodnuto. Další kroky související se solárními elektrárnami a i ostatními obnovitelnými a podporovanými zdroji bude zajišťovat úřad. Můj úřad. Hlavou se tetelil, že tam mají blbce, které když si pozve na kobereček, tak se i rozpláčou. Božo byl průměrný energetik, ale chtivý peněz, a na můj úřad se mu líbilo. Co nevěděl, tomu dodali vždy spolehliví spojenci z energetických firem. Věděl, že odborně méně zdatný křivý, který tvořil toho černého vzadu, je velmi nebezpečný a proto se snažil s ním vycházet. Jeho pletky s policií a prokurátory byly za hranou zákona, ale pro jejich práci to bylo spojenectví nepostradatelné. Křivý věděl, že musí spoléhat jen na sebe, a proto si vybudoval síť policajtů a prokurátorů, která ho chránila a pomáhala likvidovat všechny, kteří by jen náhodou narazili na jeho křivárny. Fík, Božo a Křivý byla trojka k pohledání. V té době opravdu k pohledání. Byli ochotní za jasných předem určených podmínek vypracovat cokoliv. A tak to bylo i kolem obnovitelných zdrojů. To o Třech králích věděl jak Hlavoun, tak Modrooky a proto se nápad Hlavouna předat tuto část projektu na můj úřad jevila jako nejlepší. Modrooky pokračoval ve výkladu, přestože se venku již smrákalo. Vyhrnul si pečlivě rukávy své bílé košile a pokračoval teď již v detailech a předložil dokonce harmonogram. Solární elektrárny je úplně nová parketa, nikdo o tom moc neví. Tak to můžeme v klidu ovládnout. Postavíme 1000 MW výkonu a budeme si žít jako králové. O tom jsem vždy snil. No a co když si toho všimnou jiní? Co když se začnou stavět ve velkém? To mám také promyšlené. Výstavbu bude hlídat Fík Míla. By to fakt nezvládl. No a budeme je připojovat do sítě. Znovu nastoupí legislativa. Abychom měli přehled, zřídíme firmy, které budou elektrárny stavět. No a když bude někdo mimo naší registraci, tak bude mít problém. Prostě mu znepříjemníme život tak, že bude litovat, že se do tohoto biznisu pustil. Myslím, že máme dost možností, ne? Myslíš naše PS? Tak říkali v hantýrce průřezovým spojencům. Ty měli na všech důležitých místech, ať již policie, prokurátorů, byli mezi nimi i vybraní soudci, kteří měli nějaký škraloup nebo měli rádi peníze. Důležité je do toho vybranou skupinu zatáhnout a to uděláme několika způsoby. Ale dnes by to stačilo. Co říkáš? Jak se ti líbí můj projekt? Podíval se na Hlavouna Modrooky.
chceš říct náš projekt, ne? Cesta je ještě dlouhá, ale vidím, že vzniká nová šlechta. Budeme solární baroni. Oba se poplácali po zádech, když se spolu loučili. To víš, v 50. letech měli komouši černé barony, to bylo něco jiného. No a my teď budeme solární baroni. Víš, jaký je mezi nimi rozdíl? Nevím. Černí baroni byla šlechta a inteligence zničená režimem. A my budeme nejbohatší novodobá šlechta, ničící režim. My tu jejich demokracii dostaneme na kolena. Oba se ještě zasmáli a opustili místnost každý jiným vchodem. Narodili se solární baroni. Svobodný vysílač CS uváděl první díl z četby na pokračování trilogie Aleny Vitáskové Solární baroni, organizovaný zločin. Četla Alena Vitásková.